Tak my jsme téměř v půlce, takže trvá nějaký 4 týdny. Tento týden je takový lehčí odpočinkový, aby jsme tu druhou půlku mohli dojet zase naplno. Ten začátek byl hodně na objem, myslím si, že kluci někteří to ani pořádně nepoznali, protože ten trend se ubírá trošku jinam, ale já jsem zastánce toho, že nejdřív se musí udělat nějaký objem a pak se může dělat kvalita. Samozřejmě tím, že máme stromovku tady za barákem, jak se říká, tak ji využíváme a kluci poznávají její různá zákoutí.